Takže já mám přednášku na kreativitu a odhodlání. Tady taky takový abstraktní téma, něco jako měla Jana, a já doufám, že mi pomůžete s některýma pojmama a možná se zase začneme do nějaký velice zajímavý debaty o tom, co vy považujete za kreativní, inovativní a jestli opravdu odhodlání v tom podnikání je nutný nebo jakou roli v tom hraje. Tak, podle mýho kreativita, nebo vlastně ta cesta od toho vašeho nápadu k realizaci má několik fází, který když nějakým způsobem projdete, tak by jste měli dojít k tomu cíli, který jste si určili. Za první byste měli mít teda dobrou představivost. Měli byste mít znalosti, právě ten odhodlání a postoj. Realizace toho vašeho projektu měla by v prostředí, který je k tomu vhodný. Samozřejmě to pak, ta vášeň a odhodlání k tomu vlastně ten nápad vůbec vzít za svůj a realizovat ho, to je velice důležitý. A pak kultura, která ovlivňuje nás všechny, je jedna z faktorů, který nás taky ovlivňuje zřečení v tom podnikání a v tom té realizaci. Zatím jsme měli strašně zajímavou debatu s panem Nakovičkou o tom, jak jsme se tady, jak se bavil o tom, že jedna hospoda je úspěšná, druhá o pár kilometrů vedle je neúspěšná, že prostě je recept na to, nebo to know-how, kdyby jsme všichni měli, tak jsme vlastně všichni úspěšní. A že by bylo teda zajímavé udělat nějakou studii, jak je to vůbec možné, nebo na čem to závisí, jestli to je na tom prostředí, který, když jdeme do jedné hospody, jestli se tam cítíme dobře, ale co dělá vlastně to prostředí, proč se tam tak dobře cítíme. To bylo asi jedno z nejzajímavějších aspektů, který kdybychom přišli na to, proč to tak je, ty projekty pak by byly úspěšnější. No, každopádně, jdeme dál. Představivost. Děti od malička mají úžasnou představivost. Jsou kreativní, vymýšlejí si, hrajou si. V prvním třídě, konec. A proč to tak je? V prvním třídě vystane problém, že učitel se táže, má otázky, na které jenom jedna správná odpověď. Vždycky je to tak. Prostě jsou představení před problém a očekáváme tu jednu správnou odpověď. Takže 5 plus 5 je těch 10. Kreativní člověk nicméně myslí úplně jinak, odlišněji. Pokládá jinak otázky, vidí problémy z jiných pohledu a snaží se vymanit z nastavených a zavedených standardů těch rámců. Takže co kdybychom to udělali takhle? Kolik odpovědí máme teď? Kolik? Spoustu. Co znamená spoustu? Prosím? Máte tisíci poskoudatě. Přesně tak, kde chcete. Může to být 5 plus 5, může to být 2 plus 8, můžou to být fragmenty čísel, prostě nekonečné možnosti. A to je právě ta představost, kterou nám bohužel ta škola tak nějak trochu sebere. Další, tohle je typický příklad toho, jak, by, to, jak vnímáme svět. Co vidíte vy na prvním obrázku? Svícen. Někdo vidí svícen, někdo vidí vás, někdo vidí dva obličeje. Je to opravdu o vnímání, o perspektivě naší, o tom, jaký jsme osobnosti. To samý s tím zvonem. Je divný, že jo? Mám kolik málo. Prodi, já o tom, že nejsme od včerejška, kolik těch kolik těch jsou málo. Mně přijde, že má nový ucho boty, no ale tak. No, má. No, má. No. To v první určitě chovat. Tak. Další velice významným faktorem teda v té naší představivosti a vlastně ke zvýšení, nebo cesta ke zvýšení naší představivosti je o tom, kolik máme sami informací v mozku, kolik máme myšlenek a kolik máme znalostí. Protože většina inovativních nápadů nepřijde jen tak. Víme tomu, že byste chtěli mít něco, nebo myslím něco geniálního v oboru elektroautomobilu, ale k tomu potřebujete ty znalosti. Potřebujete znalosti jednak o automobilovém průmyslu, jednak o zelený elektřině a zelený energii. Můžete to zkombinovat a pak teprve můžete přijít s něčím inovativním. Takže to je velice důležité. Pokud budete se snažit ten váš produkt, servis nějakým způsobem prodat, tak vy musíte mít tu znalost o tom, co nejvíce dosáhnout nejlépe. Jsou různé cesty, jak představivost cvičit.
Jedno z umění, nebo jedno z těch věcí, jaký prozvědčovat, tak je umění šindlovu. Nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli. Je to celkem zajímavý, v Číně to dělat poměrně často, mi se teda hrozně líbí. Je to zkombinování nesmyslných věcí, nebo teda smysluplných věcí pro nesmyslný vynálezy. Prostě si jenom hrajou s tím, s těma myšlenkama, co by bylo možný. Ono to se nakonec to k ničemu nepoužije. Ale prostě si studenti hrajou a vymýšlejí různý zvláštní věci. Třeba dešníčky na buty. Prostě. Nebo to dítě vytírá, že jo? To je úplně super. Nebo ochlazovač nudí, to se mi teda strašně líbilo. Ale samozřejmě ty nápady nebudou nikdy zrealizovatelné, ale je to o tom, jak si hrajete se svojí myslí, kolik to dokážete sami vymyslet. Takže nemusíte začínat s něčím, co dává okamžitě hlavu a patu. Začněte si prostě hrát se svýma myšlenkama, začněte se bavit svojí vlastní myslí. A pak ono to přijde. Možná. Ale jo, a jak jsem říkala, čím víc víme, tím víc máme materiálu pro naše myšlenky, tím větší můžou být naše díla, který z nás vypadnou. Ano, jak získáme znalosti? Škola, rádio, televize, knihy. Tak to všeobecně standardně víme. Opět nás ta škola k tomu nutí. Nutí nás i k tomuto prostředí. Nicméně nejvíce naučíme s pozorností. Vnímání světa okolo nás. Takže víte. Já tady mám několik příkladů podnikatelských nápadů, které se inspirovaly prostředím. A nejsou to vůbec převratné nápady. Je to karamel z Řepy, tady pana podnikatele Vaška, který je z České Okrumlova, bude mít přednášku večer. Jsou to pak marmelády paní Milfajtové a příklad Hlavnický, moř. Všechny tři příklady jsou inspirované prostředím, regionálníma surovinama, anebo jenom myšlenku, nějakou inovativní myšlenku, třeba paní Milfajtová má obyčejný výrobek marmelády, to si dokážeme vybrat nebo vyrobit každý. Ale ona prostě přišla s tou svojí vášní a rozhodla se teda, že bude dělat ty marmelády jenom z těch místních surovin. Šla do lesa, nazbírala se pár borůvek, uvažela marmeládu, jako je zvyklá, poslala to jde na soutěž, kde bylo asi 1500 vzorků, ona tam poslala 3 svý a pak všechny tři vzorky vyhrály kategorii, svojí kategorii a plus marmeláda z pomerančů a se skořící vyhrála bez toho vydat. Zrovna ty nebyly dobrá, zrovna s tím a slovanský, to je pravda. Prosím, možná paní Novajková nemohla přijet, když jsme ji kontaktovali, ta má tak nabitý program, že to nebylo její sila. Popravdě její výrobky se teď za krabičku, já jsem měla tak štěstí, že jsem minulý rok ochutnala borůvky s viskou. Bylo to teda něco úžasného, ale jedna sklenička stála se 400 korun. Už teď. Její ona vlastně začala opravdu takovým netradičním způsobem. Ona byla dřív podnikatelka, ona byla učitelka. A přestala jí bavit ten standardní život a rozhodla se, že mu to má trapný zuby. Opravdu se vydala do toho lesa, pozbírala ty místní suroviny, ty borůvky a začala se vařit tu marmeládu. Určitě jí pomohl ten úspěch v Anglii, je to o tom žádná. Nicméně pak, jak se postupem propracovala tím obchodním životem, tak vzala opět zajímavou cestu. Jí to podnikání spozlilo takového toho do té velkové doby, kdy opravdu všichni se snažili od ní získat marmeládu, jí to moc nelklo. Potom jsem měla 4 velké obchody v evropských metropolích, měla jeden v Londýně, ve Francii, v Bruselu, myslím, že byl jeden v Praze. Všechny 4 zavřela. Tyhle jste ale obchody zavřela, protože opravdu nechtěla do tohohle masivního biznesu sklouznout. Chtěla si udržet tu největší kvalitu. Takže v nejnižší době prodává výrobky online a má malou kavárnu v Sarmíduši. Není to tak, které cestují brava? A to je další. Tohle se teda si nechala a plus teda si vymyslela, že by bylo dobrý, kdyby napsala o marmeláda knihu, chtěla to ale opět udělat netradičním způsobem, koupila se s manželem velký karavan a jezdí teď v Evropě, vždycky zastaví v nějakém regionu, v provincii, se sbírá místní produkty, hrnci tam uvaří přímo na tom místě tu marmeládu a dává ji ochutnat prostě lokálním obyvatelům a plus o tom všechno. Knihu má samozřejmě už peněženou, protože si všichni
kupují obrovská reklama a není to fakt dobrá. To samé se stalo s českoprůmyslovým karamelem, kde pan Vašek teda to pojal taky velice dobře, ale to řekne on vám, to vám tady vyprávět nebudu. No ale hlavně ta ovocná šťáva, ta je po celé republice známá, dokonce se v Praze prodává na místních trzích, farmářských trzích. Zase to, že místní jableční sady produkují jablíčka a on teda vypáčí, nebo ten majitel vypáčí tu lovnickou šťávu. Zase kombinuje různý ovoce, snaží se vytvářet různý recepty. Dokonce i běhový zákazníkům, já jsem tady jednou byla, vzala jsem si Lhanický, možná do naší akci, a byla tam paní, která mu přivezla asi 10 kilo dýní, který zrovna měla na tom na zahrádce, pak nějaký jabka a mrkev a požádala ho, jestli by to nemohl zpracovat. No tak on udělal asi 20 litrů dýňovýho moštu, dýňovou jablečního moštu, a takže on prostě pomáhá, když je oslovený, tak se snaží prostě pracovat s těma zákazníkama jinak, než aby prostě se koncentroval jenom na tu výrobu několika produktů. Šlechty. Šlechty taky. To už je pálení, co zase ne? Já tak to je důležitý národní způsob, který vyrobil. Taky se vytala v místní, no. Začala v místní, ale dneska budu podívat, ale v střední třeba. No, protože no, už je ta výroba velká, to je pravda, že ten se teda nezůstal malý. No, samozřejmě, ale o tom, když máte nápad, tak to je bezvadný. To musíme, to vidíme každý, ale pak vlastně ten nápad svůj vzít a někam ho protlačit, tak to už je teda o tom našem postoji, o té důvěře k sobě samému. Si mi dáte za pravdu, že v Čechách s tím na svým hodně bojujeme. Sebedůvěra je u nás potlačovaná opět od té školy, kdy jsme zasazení do těch lavic, nejlépe, aby jsme se na nic neptali, nejméně se hlásili, poslouchali a prostě vůbec jako kreativně nemysleli. A ta důvěra, sebedůvěra je opravdu potlačovaná. Já teda mám ty příklady z Kanady, kdy já to každému říkám, jak se mi to hrozně líbilo, že jsme přišli do školy, do prvňáčků. A ty prvňáčkové jsou zvyklí, že každý týden mají svůj vlastní prezentaci. Oni přijdou do školy, mají ten jeden úkol, přijdou tam třeba se svým křečkem a půl hodiny před celou přijdou, vyprávějí, jak ten křeček je úžasný, co všechno umí a kde si ho koupili, jak se o něm staré. A prostě z fleku vyplivnou prezentaci, vůbec se nebojí, vůbec se nestydějí. Sebedůvěra prostě nádherná a pak jsou vybavený do života něčím, co my bohužel teda nemáme. Já jsem začala prezentovat už poprvé na univerzitě a to teda bylo to zhodně. To už to člověk sebedůvěru prostě nezíská pořádně. Možná nějakou praxí, furt opakováním, ale už to není v nás tak zakotvený. Vemte si, co se stane, když člověka v Praze osloví někdo s mikrofonem, třeba televize, interview. No, zazní takový ale tak to jsou i ne, to je třeba, co si myslíte, to regionální věci, protože opravdu my jim mluvit neumíme. V Americe sebe horší člověk, prostě opravdu tak musím říct, tak vyplivne speech na 10 minut. Bez zapoptání. No nic, takže být kreativní znamená mít odvahu. Ono totiž, když máte svůj vlastní nápad, tak se dostáváte automaticky do menšiny jednoho. A být v menšině samozřejmě nepříjemný. Je k tomu potřeba ta osobní statečnost, víra sama sebe, jak jsem říkala. A kreativní lidi by proto měli vždy zkoušet své limity, svých schopností. Většinou si samotní analyzují situaci, což je dost nestandardní, a testují si rezervy vlastních zdrojů. To je dost obtížný úkol. Samozřejmě, když máte ten inovační nápad, tak je to vždycky krok do neznáma, protože vy máte tu svoji myšlenku, máte ji v hlavě, ale nikdo ostatní nebo většina ostatních okolí tak vám nerozumí, vůbec nevíte, co chcete udělat. A vy sami nevíte, jestli to bude úspěšný nebo ne. Takže ten krok do neznáma je sice hrozně strašidelný, ale asi když tomu věříte, tak si myslím, že by bylo škoda ho neudělat. Protože je tam to pro a proti. Musíte si sami říct, má to cenu, nemá to cenu, mám odvahu do toho jít nebo ne. Já mám zase nádherný příklad a je to z obce Modra. Znáte někdo obec Modru na Moravě? Ano. Tak to je strašně krásná malá obec, má 450 obyvatel. Pan starosta Kovařík je opravdu kreativec, ale v tom plným slova smyslu. On přišel do obce asi před nějakýma 20 lety, jako mladý myslivec, myslím, nebo něco takovýho tam byl. A oni ho zvolili do jako starostu, protože nikdo jiný to nechtěl dělat. No, on té doby tam je. Má svůj strategický plán, jakým způsobem ta obec bude fungovat.
450 obyvatel, jak jsem říkala, vůbec žádný peníze, opravdu minimálně, ale vždycky si vymyslí svůj vlastní projekt v hlavě, nikdo mu nevěří, všichni ho od toho odrazujou, ale on si to prostě zrealizuje. Jeden z těch krásných projektů tak byl, je to Živá voda. Živá voda je něco jako environmentální centrum pro děti. Je to domeček, který má u sebe rybník. No a pan starosta se rozhodl, že si udělal podrybniční svět. V tom rybníku si vybudoval tunel, nasadil tam nádherný druhý ryb, samozřejmě všichni jsou český, takže od kapru, lídni, sunci jsou tam, plus samozřejmě tradiční rostliny. Děti můžou jít dovnitř rybníka a podívat se, jak ekosystém funguje. Nikdo mu nevěřil, protože to stálo 27 milionů. On nějakým způsobem prostě ty peníze vyšrakal, poskládal z evropských dotací, poskládal z různých grantů regionální, nějaký sponzory. No, projekt Živá voda je nyní splacen po 2 letech fungování a začíná být plus 2 čísla. A bylo to jenom ale o tom, že on sám teda měl tu, to odhodlání toho projektu a věřil mu. Tady je napsáno, že úspěch znamená být odlišný. No je to tak, on opravdu, když s ním mluvíte, tak si říkáte, no to je blázen, prostě to nemůže fungovat. No vidíte, funguje. Takže musíte testovat známé omezení, snažit se vyplnit podmínky úkoly, dělat přirozené chyby a učit se z nich. To je asi dost důležité. Ne všechny ty projekty jsou vždycky úspěšné, to prostě ani nejde. Ale vy se máte z toho obohatit, ty zkušenosti by vám právě měly říct, jak příště jít jinak. No a hlavně musíte přistupovat pozitivně, všichni znám. No a teď je další problém, že to prostředí, který nás ovlivňuje. Takže buď máme nějaké kreativní prostředí, to jsem stávala včera z Google, tohle je prostředí na Hamburské univerzitě. Je to takovýhle koutek, kde si studenti můžou zajíst, nevím, co v těch budíkách dělají, měli by studovat. A nebo máte teda takovýto typický prostředí, kde opravdu jenom jsou ty lavice bez ničeho. A opravdu asi kreativní náladu vám to nepřinese. No a pak máte ještě sociální prostředí. Si myslím, že je možná občas ještě větší problém než to fyzický. Protože vy, když přijdete s tím vlastním nápadem, hlavně to platí například ve vědě, tak normální vědecký věci tak nejsou příliš dočinu těma racionálníma argumentama, ale spíš společným postojem těch věců. Je hrozně těžký někoho přesvědčit, větší skupinu přesvědčit o opaku. Tady jsem to napsala správně. Každý člen vědeckého cechu, který nedrží striktně postoj k určitému vědeckému problému, je považován za podivného a je podezřelý z místo kritického myšlení. To je ale u všech oblastí, není to jenom u vědy. A to teda člověk musí být připravený, že něco podobného bude řešit. Další věc je, že kreativní člověk by neměl se přizpůsobovat prostředí, ale měl by se to snažit změnit. Pokud prostě si myslíte, že to prostředí nebude vhodný, zkuste se nějakým způsobem do pomoci k tomu, aby vhodný bylo. Být kreativní, jak jsem říkala, není vůbec jednoduchá věc. Chce to odvahu, chce to tvrdou vůli a je to nepřetržitý výdej intelektuální, emocionální a fyzické energie. A dále nepřetržité, vyžaduje to nepřetržité změny v chování a zejména v postupech. Takže my, když jsme mluvili třeba o těch tradičních řemeslech, jasně, máme tradiční řemesla od trubáře, lampíře, kuchař, ale nikdo neříká, že je to špatný, ale asi by chtělo nějakým způsobem, aby ten člověk byl úspěšný, tak vzít to trochu za jiný konec. Udělat něco jiné. Ať už třeba to může být ten proces toho, jak vstupujete na trh, nebo jak právě jednáte se zákazníkama, jak je oslovujete. Jsem se vyčerpala. Kreativita je práce. Každopádně... No, tak já, to je další problém. No, třeba i komínící, že to by je dost věcí. No, ale jestli to právě není to, samozřejmě, jak říkal Jirka, musíme tyhle řemesla by měly být potom daný do té fáze, aby byly atraktivní. Aby byly atraktivní pro ty naše děti, aby prostě si řekli, čo chci být řemeslný. No. No. A ne, aby čo chci být projektový manažer. Co jsou projektový manažer, že ty děti? Prosím? Že ty děti měly no, tak musíme přesvědčit ty rodiče, takže by jo, budeš to dělat. Jasně, je to samozřejmě od toho základu, ale tady od toho nejsme, my jsme diskutovali naše školství, to prostě
prostě všichni víme, že škoda, že ještě není Martin Zahradník, náš kolega, který se tímhle s tím zabývá. On má takový tradiční přístup k výchově dětí, on vám o tom jistě poví. On sám má svý děti doma a vychovávají společně nebo učí je společně s manželkou. A ten má teda vyhraněný přístup opravdu k našemu školství, já se moc těším, až mám o tom poví. Nicméně máte pravdu. Každopádně s tím naším produktem opravdu tak dobře, nebudeme se teda bavit o těch tradičních řemeslech, ale o těch obyčejných, například o kadeřnictví, těch je spousty, že? Tak udělat to nějakým, když už máte teda tu lásku k tomu, abyste někomu dělali výtvory na hlavě, tak to vzít akorát za jiný konec. Nečekat, že teda, když si ve Strakonicích otevřu kadeřnický salon, že prostě automaticky mi tam přijdou lidi. Musíte nabídnout služby, které k tomu budou patřit, takže nabídnete třeba kály, můžete k tomu udělat nechtový studiu, prostě něco nabídnout, abyste se trochu odešli od té konkurence. No, jak jsem říkala, vašem odhodlání. Já tady s dovolením přečtu, můžeme se inspirovat Thomasem Edisonem, Henry Fordem, Einsteinem, Rankinem, kteří všichni byli považováni za blázny. Měli dokonalou nebo svoji úžasnou myšlenku, kterou ale nikdo za úžasnou a geniálně považoval, nicméně oni vytrvali a svý produkty nebo ty procesy tak nakonec realizovali. Samozřejmě tohle, jak jsem říkala, je hrozný problém pro nás, inovativní kreativisty, protože je hrozně lehký spolehnutý kategorii, kde nás zařadí do kategorie bláznů, problematických mladých lidí nebo obtížných dětí. No a je to ta láska, vášeň a zapálení pro tu danou věc, která nás může dostat k tomu úspěchu. Tak co si myslíte? Mě tady teď sedíte tak jako ryby, prostě mluvím strašně já. Ryby na suchu, myslím. Co si myslíte, že je kreativní? Máte nějaký kreativní třeba nebo ve vašem okolí? Udělal něco někdo kreativního, co byste s tomu chtěli tady sdílet? Myslím, že máte kreativní. Jo, co to máte? Ještě jí podáváte, že by to uzvěřila. Ale no, nedá, ale tak pojďte se vymyslet nějaký dešníček na té nabutě. Prostě začít opravovat nějaký hloupý věci, s kterým si uděláme srandu. O to. Odpojíš na ty věci. O to je nedávno jsme vymýšleli, protože chtěl být mladý zemědělec. Nebo stál se mladým zemědělcem. Nicméně jsme vymýšleli, co by tak... To byl tvůj nápad, jako to by nedá. Vymysleli jsme, že budeme chovat antilopy losí. Antilopa losí je prostě obrovská antilopa, která v Čechách teda začíná. Je to ohromný zvíře, opravdu vypadá jak antilopa, právě ve velikosti skotu, krávy. Je autentický, to zvíře se. Antilopa losí, no, to všude na Šumavě to běhá. Ne, no a začíná se to prodávat do restaurací jako vynikající maso, rychle to naroste, takže poměrně cena výkon, opravdu dobrý. Na co jsme narazili? Za prvý se to zatím nedá moc v Čechách sehnat, oni Česká zemědělská univerzita dělá nějaký výzkumy s antilopou losí. Zatím má základní stádo, který ku podivu nechce prodat dál. A je to náchylný na chod. Jo, takže našim malou to bylo takový hlou. Ale zůstali jsme z těch... Asi takhle, zůstali jsme první fáze, no tak otec zdovají mu myšlenku, že šela hlava na Českou zemědělskou univerzitu, jestli by mu to antilopu losí mohli prodat. Dokonce scháněl i někde v Německu a to jsme zjistili, že bohužel mladý farmář nebo ten dotační program nepodporuje druhý, jako je antilopa losí. Ale v tom Minusku, tam to už tam funguje, tam je jedna farma, která tady nedělá primárně jako na maso, ale rozklává jako, protože jako se to se nějakým způsobem někdo dostává a zájem to je, nedělá to nás. Jinak jako v tom Německu, je tam nějaký způsobem. No, proto jsme přes to cítili. No,
toho znajení a... Kreativní přístupy byly žít ponožky. A kabát. No, čepičky. Jenom ta hlubička. Jako kreativitě, ale vůbec jako k tomu tématu doplnil bych to tomu, že existuje řada kurzů třeba na základy podnikání a základem toho kurzu je podnikatelský záměr. Ono to pak svádí k tomu, že si lidi myslí, že lze podnikatelský záměr jakoby vypočítat, vykalkulovat a že to je v podstatě cesta k úspěchu. Jako, měl jsem možnost sledovat celou řadu podnikatelských záměrů, některý byli úspěšný, spousta z nich neúspěšný a můžu prostě potvrdit, že rozdíl mezi samozřejmě ten podnikatelský záměr je základ, si vůbec jako spočítat, ale základ mezi úspěchem a neúspěchem já osobně vidím hodnování toho člověka. Skutečně prostě tam musí být ta osobní nasazení toho člověka. Já si myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí je nelhat. Jako sám sobě nebo okolí? Komukoliv, prostě dělat ty věci upřímně. Protože když do toho dáte sebe a prostě vložíte se, a děláte to řádně, tak si strhnete sebou ty lidi. Jo, minimálně to okolí, který je u vás. Protože to jako každý v sobě nějaký potenciál má a něco má. Když máte vizi, tak ty ostatní tomu třeba nemusí rozumět. Ale když cítí, že jako určitě to začíná fungovat, nebo prostě nějak jako myslíte to upřímně, tak se to sveze. A já jsem tam říkal o tom, jako že vlastně důležité je změnit to prostředí. Určitě ano, s plným respektem k němu. Jako, nepoškodí ho. A pak si myslím, že ještě třetí věc v té kreativitě prostě zůstat, jakoby objevit v nás dítě. My jsme nejkreativnější, než přijdeme na to, že nesmíme, že tam je hranice, že tam je prostě něco, že tohle to se nemá. Tady jako ze zkušeností ne, už jako tohle to se nesmí a takový. A když si vám teď spousta krásných nápadů vznikla jenom, že lidi se osvobodili od toho, že jako přestali vnímat nějakou hranici. Je to jedno, jestli někdo na hudební nástroj se naučí úžasné věci na tubu jenom proto, že se nikdy nedověděl, že to nedá zahrát. Tak to prostě zahraje. Nebo jestli někdo jiný dělá něco jiného, protože prostě se nedověděl o tom, že se to nedá. Ne, já jsem se právě chtěla zeptat, jako hodně jste mi odpověděl na mou otázku, jestli ta kreativita má nějaké hranice, jo? Aby člověk třeba nevymýšlel úplný nesmysly a takhle. Jo? Já si teda myslím, že ta kreativita nějak trošku souvisí s tím, že člověk jakoby pozoruje ty věci a jako vidí je trošku v lobby, protože to není úplně libovolná kombinace prvku a třeba bych chtěla dát příklad jako land artu. Vlastně to je takový, spousta lidí v různých kontextech se tomuhle tomu věnují, ale berou prostě prvky z přírody a nějakým způsobem z nich vyvážejí nový estetické objekty a zase jiní lidi se na to chodí dívat, takže ale základem tam je vlastně ten prožitek té přírody, že to není úplně jako z ničeho, vážený z ničeho. No to jsem řekla, že vždycky musíte mít jakoby aspoň nějaký základní informace, z kterých pak se dá vařit. Jo? Prostě ta kreativita potřebuje ty informace jako zdroj. Bez toho to asi jako moc nejde. Já si myslím, že opomíjený pohled na kreativitu je ten, že všechno, co funguje, i negativní, může být obrovské kreativitu. Promyšlené zločiny, exploatace přírody, vykoristování zdrojů, kupčení s lidmi, obrovská kreativita myšlení je další. Já si myslím, že hranice kreativity jsou jako je uskutečný tam. Tak má hranice. To má, no, ano, když to bereme v tom prostředí, kdy to chcete zrealizovat, ale jinak dítě rozhodně hranice kreativity nemá. Přesně tak. A teď se právě s tím docela nahrála, protože se tady dostáváme k tomu pohledu, kdy kreativita je nutná k tomu, aby my jsme si utvářili vlastní budoucnost. To je pár těch posledních, až těch prostředky, jenom dobře. Potřebujeme peníze k tomu, aby jsme uskutečnili naše nápady. Kolikrát stačí jenom, že využijete ty prostředky, které máte okolo, jako sociální prostředí například. Vy můžete vybudovat
vybudovat nádhernou aulu s televizema, s powerpointovýma zařízeníma a tak dále, prostě s mikrofonama, veškerý předvyk pro přednášení, ale bez lidí, kteří budou participovat na té konferenci, pro které je ta aula určená, tak aula bude k ničemu. Ty prostředky můžete brát i jinak. Samozřejmě peníze jsou hrozně potřeba, potřeba je řešit, potom je na moje další přednáška zítra, jak by se třeba člověk k němu dostat. Nicméně i ostatní zdroje jsou důležitý a si myslím, že je ten původní začátek, než k těm penězům vůbec byste měli přistoupit. No, nicméně teda k naší budoucnosti. Je zjištěno, že odvážní se chovají nebo lépe řeší problémy malé skupiny lidí, a to v porovnání s jedinci nebo s velkýma skupinama. Proč si myslíš, že to je? My vás potom, až budete řešit s RISem úkol zítra, tak vás rozdělíme do malých skupin, protože prostě si myslíme, je to víc efektivní. Tak proč si myslíte, že prostě malé skupinky jsou daleko víc úspěšnější v řešení problémů než velké skupiny nebo jedinci? Jedinec má tendenci usínat. Možná zapředávat se do toho jednoho problému, že nemá... Vy usínáte. Jedinec má jenom jeden pohled na tu věc, nebo mají třeba víc, ale je to prostě jenom on a jenom přístup k věci. Když je veliká skupina, tak už ten názor přistupuje takový množství, že se to může prostě být a můžu za ní tak vědět přes druhý. Už to má skupina lidí, která prostě ale má dejí o jedno a dveř, tak tam se asi líp vytříbí potom ten konečný nápad nebo řešení. Nebo... Přesně tak to je. Já si myslím, že ve velké skupině nesmírný jedinec. Neprorazí, to je taky další věc. No? Zase jsme u, tý, jsme u tý, o toho našeho postavení, sebeduběru, sebeduběry, se vůbec prosadit. Ještě někdo něco? No, společnost a vývoj společnosti byly vždycky závislí na těchto malých skupinkách, na jejich představivosti o naší budoucnosti. Tady mám několik citací od Poláka, kdy on vlastně charakterizuje to, že lidské myšlení zahrnuje vědomí procesy, které své vnímání, pocity a reakce a přijde do kategorií na časové ose. No, to znamená, že vlastně my jako lidi dokážeme kategorizovat svůj realitu a do rozdělených světů. A to je to právě ta přítomnost, která nás ovlivňuje a plus naše představivost. To dokážeme jakoby zkombinovat. My vlastně, jestli tady žijete dneškem a už si představujete, jaký bude zítřek. A teď je otázka na vás, jakým způsobem to uchopíte, jestli opravdu ten zítřek bude podle těch vašich představ nebo ne. A na tom je i ta naše budoucnost, prostě na těch našich inovativních myšlení. Je to pravda, že žádný problém tak vytrval nevzajímá lidskou pozornost jako právě to řešení naší budoucnosti. Jak bude zítra, jak bude zero, budou v budoucnosti takové technologie, budeme se mít takhle. My vlastně v tom překračíme veškeré hranice. Asi před 100 lety nikdo si nemyslel, že co tady máme teď, že budeme používat chytrý telefony, které si dokážou to, co dokážou. Tak to ráno bylo. Vlastně my jsme homo sapiens, na rozdíl ostatních druhů, dokáže odejít z toho prozkoumaného a známého světa a přenést se, nebo vlastně cíleně i záměrně se přenášet do toho neznámého a neprobádaného. A vlastně těma fragmentama, který my si pomalu z té budoucnosti bereme a snažíme se je poznat, tak se do té budoucnosti pomalu i přesouváme. Je to prostě takovým jakoby přelejváním našich myšlenek a toho, co poznáváme. A tímhle bych asi zakončila svou přednášku, že teda duchovní překročení hranic neznáma je zdrojem veškeré lidské tvořivosti. Tak. Určitě ne. Tak, a jestli máte teda ještě nějaké dotazy? Je tam žádný dotaz, jak to píš nějaký případě těch takových menší skupin, který jistě, tak by se to bude fungovat. Protože Tak to mám otázku pro všechny a do Vára, tak chybá dejte, jak ty skupiny teda známý v historii nás ovlivnily.
Bohužel, máte pravdu, fašista. Beatles. Beatles, ano, máte pravdu, Beatles. Edison? To je nejen jeden, potřebujeme jich víc, aspoň dva. Rodina Edison. Já si myslím, že i jedno kirci, o kterých jsme se učili, měli kolem sebe nějakou spolu. Vždycky. Protože, jasně. Leží, ale ty historie prostě zakladly, vedle toho. Jasně. No, já mu zbyl jediný, já pak prosím kolem sebe vybudoval to, co budu. Ale jsem jako já to třeba nesouhlasím, protože prostě nakonec jsme se tady koupili na tom na tu vášeň práce a tomhle tomu. Tak jako by, jestli ta zásadní esence toho vnitřkových dokonce přijde k těch nápomů, jestli to není právě v tom, tý kombinace toho prostě se nemá ty vyškouky z té zóny toho pohodobního, když prostě něco řeknu, tak je další opravy, opravy, vlastně na prvě. Na, pro mě osobně to nějak víc svádí k tomu, aby ten jednotlivec měl ty nároky sám na sebe, nějakým způsobem sám na sebe mohl k tomu, aby byť v té stupně, nějakým způsobem se rozvíjel dál a zlepšoval, ale pro mě do toho vychází ten jedinec, jinak by měl sám. Určitě, ale to jsme tam říkali, že vlastně ten inovační kreativista nebo ten kreativista, tak musí vynaložit extrémní energii k tomu, aby vlastně ten produkci na ten trh třeba, dejme tomu, že to bude produkt, nebo tu myšlenkový zrealizovat. Určitě je to emocionálně, intelektuálně i finančně samozřejmě. A pokud to odhodlání ten jedinec nebude mít, ostatní se na ně vykašlou. No a čeho tím ten jakoby ten benefit hlavní, jakoby v rámci těch míčích? Že ti pomůžu. Třeba můžeš mít tu geniální myšlenku, ale pak ostatní přijde a řeknu, hele, mohli to být ale takhle, co kdybychom to upravili. A už je to vždycky tak víc hlavnící. Tak já vás potom nechám polonizovat. Určitě, je to abstraktní téma, rozhodně se dá polonizovat. Samozřejmě taky ty skupiny si mezi sebou, nebo ty individuály si mezi sebou musí rozumět, musí mít asi podobný charakter. Rozhodně to nejde, abych já s největším nepřítelem vyšla něco geniálního. Asi nebude, že? Tým. Tým. Ano, týmová práce. Třeba jako Ford a podobně, ty velký, právě, že dělají takové prostě ostatní více obyčejný lidi, vyvalávají komplexy, kvůli tomu, že člověk, když já na Forda nemám, tak nebudu podnikat vůbec. Mělo by se to nějak tak ukázat, že i úplně malý podnik je to podnik. Když pracuješ jenom sám pro sebe, no. A jsi sám pro sebe šéf, to stačí občas pro čest. No, rozhodně, ale my jsme na Lingově, že jo? Takže nějak vlastně nebude. Pro všetkých těch bojůkových takových ukazující vlastně velký příklad. I tady jaký, ten příklad, jaký historický skupin neznám a snažíme se vybrat ty nejlepší. Mě právě po naší věstnici, kdo u nás tam ten úspěšný. Asi máte pravdu, ale to je prostě problém historie, že asi průměr se nezapisuje do knih, bohužel. No právě, a to je tím škatulkováním, že od školy máme, ano, máme. Jsem fakt myslela, začala jsem podnikat před nedávnem, ale do té doby jsem fakt myslela, že na to podnikání nemám. Tak od toho je to těžší. To člověk myslí, že na to fakt musí mít hodně nějakých těch vlastností. No, a to mi zase ale nahrává, to je úplně bezvadný, protože další projekt, který s Rysem vymýšlíme, tak je na rurální síť podnikatelů, který by právě pomohl vám začínajícím nebo malým podnikatelům získat tu know-how, získat tu motivaci, získat ty informace k tomu, abyste vlastně s tím podnikáním mohli začít. A hlavně cílem nás bude vám ukázat, že to vůbec není těžký právě, že prostě nemusíte se bát velkých společností, které by vás převálcovaly, stačí prostě to uchopit trošičku jinak. Takže to je naše další projekt, který bychom chtěli zrealizovat společně s Univerzitou Harvard. Být kreativní. Já si myslím, že nám tady ještě chybí, kdyby to Američané měli velice dobře, ale mě to tady střeky produkty, nebo možná Češi. Neumím, a to je vlastně to ukázání kreativní obyčejní. No, určitě, máte pravdu. Právě proto jsme chtěli udělat tu síť, kde teda ty úspěšné projekty budou zaznamenané. Lidi si z nich budou moct vzít inspiraci a třeba začít ne s něčím podobným, ale s něčím prostě o jedním unikátním, no ani nemusí být unikátním.
a s něčím prostě, co chtějí, co tu vaši mají. Můžu ještě? Mm-hmm. Já teda znám jednu kreativní podnikavce, který teda vymýšlí, jde proti darmu, nebojí se, ale musím říct, že ho teda hodně ubylo a ubíjí byrokracie. Že prostě to je úplně... A já to říkám, no, to je prostě ta energie, která je naložená. Jako ten se, přesně, co jsi tam říkala, jako vydal. Už se vydal. Jo, ale naštěstí má ten tým teda v rodině. Rodina, jako by firma, má ta byrokracie. A s čím teda hodně, když se tady bavíme o tom venkovském podnikání, tak třeba to ve městě nezažívají, ale on se tam potýká s tím, že třeba vlastně vůbec domácí nebo okolní, aby mohl na tom svém území si podnikat. A jako to bývá v Švýcarsku, že si pomáhají na zájmu. Ne, vůbec nefunguje. Závist hrozná a musela si na ty farmářské trhy do Prahy. A farmářské trhy, když jsme teda u toho, protože vůbec nefungují, tak jsou opravdu jenom řekli, už by ten mohl. Jako rodinná firma, která podniká. No, tak to je další, ale podobná prostě Čech, že ta závěst tady je zapomená. Takže ať máš kreativitu jako výstat, prostě. To je pravda, že tady vám můžu říkat cokoliv o kreativitě a pak narazíme na závěst a... Úředníky a je to... Ty úředníci, to si myslím, že by se to jako dalo vyřešit. Ať v úvodních máte představu jakoukoliv, ale to vlastně tak hrozný, já mám teda zkušenosti s tím, že mě chtěli většinou pomáhat, když jsem potřebovala cokoliv vidět, cokoliv zařídit. Málo kdy teď jsme se snažili všichni hrozně skepticky, ale mě opravdu mám teď z dobrých zkušeností s tím, že jsem přišla na úřad, kdyby se na mě špatil. A on měl se problém, že to je chlap, že se nebojí říct, co si myslí. Jo, no, to se myslí. No. Ne, tak asi děkuju, já předám slovo Daně. Zase si chtěli tam malinkou přestávku, než si Dana nahne přednášku. Tak ve 20, že bychom začali, jo, ještě jsme na téma skoro šubek.